Vlak dále pokračuje ve směru Francisco a Benešov se zprávy, pravidelný odjezd 13. Pozor, věnujte prosím pozornost tomuto hlášení. Osobní vlak číslo 9011 ze směru Praha, hlavní nádraží, pravidelný příjezd 13 hodin 59 minut, který dále pokračuje ve směru Čerčany, z důvodu výluky dnes nejede. Děkujeme za pochopení. Věnujte prosím pozornost tomuto hlášení. Osobní vlak číslo 9012 ze směru Čerčany, pravidelný příjezd 14 hodin 0 minut, který dále pokračuje ve směru Praha, hlavní nádraží, z důvodu výluky dnes nejede. Děkujeme za pochopení.
37 společností České dráhy linky S9 ze směru Praha hlavní nádraží přijede k nástupišti číslo 2 kolej 1. Vlak dále pokračuje ve směru Strančice, pravidelný odjezd 13 hodin 52 minuty.